Normandská kuřecí stehna. Na přípravu receptu budeme potřebovat 800 g očištěných a omytých kuřecích stehen z kůží, 2 očištěné na kolečka nakrájené porky, 4 plátky slaniny nakrájené na kostičky, 5 rozetřených stroužků česneku, 300 ml sajdru, 1 kávovou lžičku nasekaného čerstvého tymiánu, sůl, pepř a 125 ml smetany ke šlehání. Do pekáče vsypeme pórek, slaninu a česnek. Vše zalijeme sajdrem, položíme na to kuřecí stehna, osolíme a opepříme. Nakonec posypeme čerstvým tymiánem. Pekáč vložíme do trouby vyhřáté na 190 stupňů a stehna pečeme asi 45 minut do měka. Měkká stehna z pekáče vyjmeme a necháme na teplém místě. Ze šťávy sebereme přebytečný tuk. Pekáč postavíme na sporák a šťávu svaříme asi na polovinu. Nakonec do šťávy vmícháme smetanu ke šlehání a omáčku jen prohřejeme. Kuřecí stehna s omáčkou upravíme na talíře a podáváme. Vhodnou přílohou jsou vařené nové brambory.